Takže dneska v 8 zábava a zítra ve 2 hodiny začíná průvod a ve 4 se vrací na Sokolovnu, no. Dobré pásmo. Jasně. A od 8 potom krajovaná zábava. Vojti, tak a tě vidíme tady, běž taky. No, Vojtíka, tak to máme od malého, jak vždycky Vojti, vám. Tak se neboj. No, tak. Jde z klobouček a hotovo. Vojti, a jak to jde na housle, dobrý? Dobrý. Jo, baví tě to? Mhm. Jo, mě taky, tak někdy si zahrajeme spolu, jo? Potom 11 hodin vše svatá a nakonec potom bude kompletní průvod a vnitř. Thank you.
Čtení ze skutku apoštolů. Král Herodes začal zle zakročovat proti některým členům církevní obce. Janova bratra Jakuba dal popravit mečem. Když viděl, že se to židům líbí, dal zatknout také Petra. Byli právě Velikonoc. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaný, já už mám prolít v oběť svou krev. Chvíle, kdy mám odejít, je tady. Dobrý boj jsem bojoval. Svůj běh jsem skončil. Když Ježíš přišel do kraje u Cezary Filipovi, zeptal se svých učedníků, za koho lidé pokládají syna člověka. Odpověděli, jedni za Jana Křtitele, druzí za Eliáše, jiní za Jeremiáše nebo za jednoho z proroků. Řekl jim, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Ježíš mu na to řekl, blahoslavený jsi Šimone, synu Jonášův, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale můj nebeský Otec. A já ti říkám, ty jsi Petr, skála, a na té skále zbuduj svou církev a pekelné mocnosti ji nepřemohou. Tobě dám klíče od nebeského království. Co svážeš na zemi, bude svázáno na nebi, a co rozvážeš na zemi, bude rozvázáno na nebi. Dej nám, prosíme, ať se jim můžeme podobat také modlivou
lásku k tobě, který žiješ a kraluješ za věky. Tajemství víry, to bylo úspěšné, které všichni uznávají, a ty všichni očekávají, a ježiště.
které za mnou na oltáře svatých apoštolů Petra a Pavla, když jsou tyto dva svědci, které jsou církve, skutečně velkým vzorem pro každého z nás. Přesvatá děla obětovaná na poděkování s prosbou dalších pomoc a ze duše počistci. Ve 14.30 bude svátostné požehnání zde v kostele a 15 hodin potom bude požehnání v rodovém před kostelem. Věříme, že já vám přijde příjemné počasí a ten ranní asperges, takové to pokropení, bylo velmi příjemné. Skloňte se před Bohem a přijďte mu řekne. Bůh vybudoval svou církev na apoštole, na jejich příbloku, ať upevní jednotu svého lidu a ať vás naplní svou požehnání. Ať vám dá sílu, abyste s apoštolskou horlivostí dávali svědectví pravdy a slovem i života. Ať vás chrání, abyste uchovali neporušenou víru až do konce a dosáhli dědictví života věčného. Amen. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Otec, Syn, Duch Svatý. Amen. Děkujeme vám, Páne.
Prostě se Marie dvakrát dávala tón a ještě furt jste se nechytali. Ne, to měla předspěv, se nechytá. A takže se nechytá. Teď ten kočár si, Franto, natoč, taková. Tak Vojti, a co je, podíváme dovnitř. Hele, počkej, musíš ještě kouzít, no. Dítě je. Ale nemáš pokladní motiv, nehodí se tam. To nevadí. Je růžová, to je dobrý. Tome, stoupni si. Pojď, Terinko, jdeme najít Honzička. Úvod, no, tak. Tak, dobře. Thank you.
věční. Tady jsou. Modlíme se,
Bože, tvé milosrdenství je nesmírné a tvá dobrotivost jako nevyčerpatelný poklad. Vzdáváme díky tvé velebnosti za udělené dary a prosíme, abys nás neopouštěl a připravil v budoucím odměnám. Skrze Krista našeho Pána. Celovečerní film. Thank you.
faráři, tímto vás prosím a žádám o požehnání ujetské chase. Já vás srdečně vítám opět po roce a myslím si, že to požehnání už je to krásné počasí, které dneska máte. A tak se můžeme společně pomodlit a začít tou modlitbou, kterou nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, jeď si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš lezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Modleme se. Všemohoucí věčný Bože, Ty schránil Abraháma na všech jeho cestách od chvíle, kdy vyšel ze svého domova. Ochraňuj i nás, své služebníky. Buď naší pomocí v nebezpečí, průvodcem na cestě, v únavě osvěžením a v protivenství záštitou, abychom se Tebou vedeni dostali tam, kam směřujeme a šťastně se vrátili domů. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Ať vás Bůh provází na vaší cestě, ať zůstává vždycky a všude s vámi. Amen. Požehnej vás, všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Tak ať se vám dnešní odpoledne vydaří. Thank you.
dobrý. Život vás musím slyšet, čeho si žádáte. Vážený pane starosto, já bych vás chtěl poprosit o slavnostní předání hodového práva. Vždycky je něco za něco, samozřejmě. Když vám předám toto právo, tak 24 hodin máte povinnost se starat nejenom o pořádek, ale i o ekonomiku. Co uděláte s naší kasou? Já doufám, že ji zachováme stejnou, jaká je teď. Uděláte velikou chybu, protože máte možnost. Takže vy radíte, že mi mám vyprázdnit? To bych chtěl vidět, tam je příliš mnoho. Víte, co mě naváděl místo starosta? Před 20 minutami. My tam máme ještě jedno ženské právo. On říkal, podstrčím to. Ale tam je vyřezaná taková hambatá, nahatá dívka, takže jsem usoudil, že dostanete. Tady nahoře je měšec. Ten měšec přechází do basy. A ta basa přechází do tohoto nádherného vína. Ale nevím, proč je tam těchto 8 děr. A jeden občan z Ujezda u Brna tvrdil, že je to boxerák, abyste zvládl, když vás budou zlobit. Je velice hezké, že zachováváte tyto krásné zvyky. Stejně nejkrásnější jsou ty malí děti. Měla jsem taky, protože to právo samozřejmě jenom pomyslné vaše. Protože existuje přece nádherný výrok, proč má být chlap šťastný, když může být ženatý, že ano? Tak existuje ještě jeden výrok, že jenom hlupák chlap si myslí, že to všechno řídí. Tak se vás zeptám, jak se chystáte těch 24 hodin řídit tuto obec? Já asi nechám mluvit o tisíckách. To je veliký omyl. Čas se musíte naučit ho řídit. Takže znovu se ptám, jak? Tancem a pitím, přece, no tak. Takže já vám to právo předávám, řádně se o něj starejte, zítra ne, pozítří ho vraťte, aby bylo čisté. A množství vína, ať je vám ku radosti, nikoli raní bolé hlav. I když vám něco staří tvrdí, tak je to proto, že vám dávají dobré rady. Protože už neumí dávat špatné příklady. Takže ať se opravdu pobavíte, uvolníte, ať máte kus hezké radosti. A stejně to počasí je nádherné, protože není ani teplo, no vám už je, ani zima a bylo i dostatek vody. Tak vás poprosím, abyste začali. Veselé horečky! Thank you.
žádná nádherná.